Hlásíš se na stáž do IT? Tak tady je 5 věcí, které ti výrazně zvýší šanci, že uspěješ. Bod číslo 1. Zjisti si něco o firmě. Než pošleš přihlášku, podívej se na web firmy. Co dělá, jaké projekty má a na co se zaměřuje. Poté na pohovoru budeš působit připraveněji a budeš se moct ptát taky na konkrétnější otázky. Bod číslo 2. Přizpůsob životopis. Většinou univerzální CV nestačí. Uprav ho podle konkrétní pozice, zvýrazně relevantní projekty a technologie. Bod číslo 3. Ukaž všechny své projekty. Neboj se zmínit školní nebo své vlastní projekty. Stručně napiš, co bylo jejich cílem a jaká byla tvoje role. A pokud máš GitHub, nezapomeň přiložit i odkaz na něj. 4. bod. I malý projekt se počítá. Nemusíš mít velké projekty. Zajímá nás, co zkoušíš, co se učíš a jak přemýšlíš. Klidně zmiň i to, co se nepovedlo. Důležité je, jak si to řešil, protože hledáme hlavně motivaci. Bod číslo 5. Komunikace je součástí dojmu. Odpovídej na e-maily včas, nejlépe do 48 hodin, protože i tohle o tobě hodně napoví. Tak tohle bylo prvních 5 tipů. Teď už víš, jak se dostat na pohovor, tak nás sleduj, aby si věděl, jak ho i zvládnout.